Dneska je 10. srpna 2009, čas je 10.56, teplota 21 stupňů. Právě jsme kousek od Vimperka na Šumavě a vyjíždíme za Vouškama. Situace je taková, že postupuje studená fronta z Německa, teď je někde v západním až středním Německu a před tou studenou frontou jsou takové zóny konvergence. Je tam jeho západní proudění, ve kterém se vyskytuje Cape, má tam být až 1600 nebo více jak 1600 joulů Cape odpoledne, lifted index minus 5. A situace bude nejspíš taková, že se během časných odpoledních hodin začnou tvořit bouřky buď vázané nahoře, jako tady na Šumavě, anebo na místní zóny konvergence, které jsou před tou studenou frontou. To bude nejspíš v Německu a všechny ty bouřky budou postupovat na východ pomaličku. A střih větru je velmi slabý, maximálně kolem 10 metrů za vteřinu, takže nejspíš to nebudou žádný organizovaný bouřky, budou to spíš takový zhluky, něco jako to bylo celé červené. Ale zase to může být silný déšť, protože je vysoká vlhkost, je i vysoká precipitable water, takže by mohlo napršet i víc, jak třeba 30 mm, možná 50 mm v některých bouřkách. K večeru bude postupovat fronta studená z Německa, ta začne v večerních hodinách ovlivňovat z té Šumavu a půjde dál přes Čechy a tam by mohlo být další kolo bouřek na té frontě, které už budou rychleji postupovat. Na té frontě by mohla být squall line k večeru, ale ne moc silná a během odpoledne to budou spíš izolované bouřky, kde bude nejvíc těch blesků a které budou nejvíc nabitý, takže uvidíme. Zatím jsme na Šumavě, byla nejdřív taková mlha, teď se to vyjasnilo, takže insolace funguje, už je 22 stupňů, stoupá to, tvoří se tady kumuly humily, viděl jsem i jeden mediokris někde tam tím směrem, ale ten je za horama, takže budu studovat radar, satelit, jakmile něco bude, jak se k tomu přiblížím. Je 15 hodin 2 minuty, 17 stupňů, jsme, čeho jsme, Tymel, kam nějakej, a viděli jsme ten čárový blesk před chvílí. První a byl blízko, mohl to být ojedinělej, když byl první, byl hodně blízko, ten byl tak ani nekylák. Praštil. Tak můžeme spustit chvilku natáčet, jestli něco chytneme. Vyjíždíme do střelní té bunky, bouřkový, která je asi tak 30 km od nás, její jádro, jsme na jízdní straně. A ta bunka postupuje hodně pomalinku a my do ní vyjíždíme a vlastně ta bunka je čelo fronty. Však to není fronta, ale přední je jasno a proti vás ten zrůk. Me. 16.21, 18 stupňů, jsme někde v Rakousku, někde u hor, jsme za bouřkou, viděli jsme záblesk nebo blesk, to nevím. Nussbach. Tady mohlo být kroupy, ale protože tady takováhle mlha přízemní, to by mohlo být i skrup, koukej na tohle. Buď se zvedá v hory tak, že je taková vlhkost, anebo tam leží kroupy. To by byla přízemní, tohle je spíš o ty hory, jak je vlhko, ale co zvedá, je 17 stupňů. Wow, záblesk. Wow, hezky. Tam před náma. Nebyl čárovej, tam byl. Tak jít potichu. No, teď kdyby se slyšela, tak já zpomalil. Jimmy. Z toho lesa. Wow, další. Wow. Nebyl tam čárovej. Nebyl tam? Nebyl. Jak? Odlučte se. Ne, tak on se splet. Já mu dám se splet. Wow, postupuje to furt dál do Olbičru mě. To je tady, no, to je to vidí úplně to jádro v těch horách. Tam se ztrácí viditelnost. To močovina, fuj, tak na ty okno. Hello. Zkus to a umřeš. Mám zkusit? Fuj, to smrdí. Fuj, jak jsem věděl, že to tak smrdět. No, když jsem viděl, jak tam rozhazuje tu moču. Na nějaký sluneční světlo třeba. Wow, hezký. A nedělej zase, wow, když já se leknu a tak vyrozím si s tu kamerou. Jak to tamhle se je? Krásně. Nebo do zemičky. To už je docela vysoký. Wow. Ty bláho. Teď jdu. Dívec. Jak klesá, vidíte? Wow, hezkej.
to bylo, to jsou kloubový jádra, super, super, super. Ale ty kde to je? Je 17 stupňů, 17 hodin, datum nevím, asi 9. 10. 10. srpna, jsme v Rakousku, uh-huh. někde v Alpách, uh-huh. taková hezká řeka zelená tady teče, ale nevím, kde jsme. Jsme, počkej, já ti řeknu, tak to tam bude stejně od třetí, ale jižně od Linzu prostě, no, jsme, že jedeme, wow. Ale už mám 4 čárky, co jsme teď? 80. Já jsem zase hodil blbě v těch srpných, to je s tím počítačem. Tak to do ní nekoukej. No tak jak do ní mám nekoukat, když tady potřebuji hledat. Další to? Tak je 19.49, teplota je 18 stupňů, jsme kousek od Herzogenburgu. Jdeme po dálnici na sever, která se vlastně tu je od vídeňské dálnice. Pod hlavního jádra jsme v 650 km, ale už vidíme krásné blesky. Vlastně z kovodlené ty bůčky a teď si teď očekávám, že budeme vidět čárový blesk, že se tím přibližujeme, máme dálnici a bůčka je stále plné sivé. Tak je 20.09, teplota je 19 stupňů, jsme od východně od Kremzu, 43 km od jádra bůčky. Teď česnačku, veďka. Teď bude dva čárový, před náma. Tyhle, to je dobrý, to je z 10. A ještě zadne kanon sahnu, řekni, já ji mám tam za tebou, jakoby. To jsem, hezký. Jsem, wow, tyjo, ten byl jasný. To bylo, musíš nevejít. To bylo v Ostravě. Nevím. To je hezký, viděl jsi? No, to ještě jak kombat. Kousek od toho. 12 dělá původní. Wow. Víš jo, hezký. Wow, ty bláho. Jako na výženě, jo? Wow! Tak byl i trochu čárovej. Ne, mě by zajímalo, která to je, jestli to je tadle nebo tadle to jádro. Jste v noci jako bych chtěl počít. Wow! Ty bl***. Hraš mi. Za duní, ale to byl pěkný duňák. Tohle, wow! Já nevím, jako mezocyklona. Wow, a nebo je to wow echo. Prostě vítr, že po tím fouká. Co kroupí, je to furt na stejném místě, viď? Mhm. A nic jiného jen to není silnější, ale zeslábo to trošku. Wow, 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 to bylo nad náma. To je zestupný proud. Wow. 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 Žluto, žluto. A je to 30? Wow, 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 wow. Wow. Já pojedu nejkratší trasu, teď nemám sloušený dálnice, protože tam je blbý let. 18 kiláků. Wow, stejně si prostě blízká, tak tam. Cože? Keře. Tam byly. A to byl dobrý výhled, ta je rovinka, to je něco jiný. Wow. Ty krásno. To byl úplně takový jasný skoro. Wow, wow, wow. Tyjo, to jsou... Jak byly hodně silný blesky v tom Polsku? Hodně taky. Tam byl výhled. Wow, wow. Tyjo, zase. Ty, ale tam by mohlo být kroupy, protože já tam vidím to jádro takový. Výhled máme dobrý. Já jsem to odpojil. Jo, aha, tak to připojí. Tak to připojí. Tak to samo, connected. Jo, jo, samo, no, dobrý. Dívej. Kouka. Kdo to vokou? Kdy mě to pošle? Wow! Nebo hele, já tam nejkratší trasu, protože pojedeme jako... Zpátky našet? Mě pustí ani, že já nechci zpátky, já chci takový, že tady máme super blesky. Pokud mě zasní, tak pojde, no vidíš, co tady budeme teď mít. Ty byl vpravo. Vpravo. Jo, jo! Wow! Ty bláho, to je... Vlastně dálku je. To? Měl by být do 40. Čas je 20.47, teplota 17 stupňů a 10. srpna 2009, záblesk, jsme severně od Vídně, tam máme jednu bůčku, která byla víc na jí. Ne, myslím, že to možná, to jo. Asi ani není. Není, počkej, já. No, já nevím, záleží, jak jsme daleko. To je v tom, to se bude rozvíjet, bude, to bude takhle jenom záblesk, viď? Možná byl kousek. Jo.
To hlavně ještě předtím dochází k vývnu. A končí ta dálnice. Je končí ta dálnice, no. To končí ale ve Vídni, takže musím se dostat jakoby na kraj Vídně, ne do ní vjet. Ale byli jsme tam hodně často. Třeba i to bylo klasí. Oh. Kde to bylo? Ty brďo, ty byly čárový, ty tam budou. Jo, budou tam výraz. Jo. Super, super. Teda měli by být, tak jsme viděli. Říká, že je lehká. Já se nevím. No, jo, filmu a píčka. Chvilo, chvíle. Teď nepřestávají, budu někdy vidět. Wow, jo, čárový před náma. Jo. Krásný čárový. Ale už budou možná nový kloupy. Já nevím, po čem je, jestli ty byl zprava. Na něho zápal. Wow. A tady jsme zbytli. Jo, nebyl čárový. Jo, a jdeme do tam počkat. Jo. Kde neodešle hlasy? No. Wow. Celkom. No, super. Ty jsi prase včera, ty chtěl dneska to. Já se to patří k sobě. Wow. Já mám půl, ale tak odpovídá, wow, hezky. Čárkovej, ale bylo vidět, jak bylo hodně v dešti. Jo. Jsou za... Bylo. Bylo, no. Jo, a teď se možná pustil v tom dešti. Wow. Tam se hodně krásně přibližil, protože tak blízko, že to... Vůbec. Nemáš? Vlastně. Ty jenom na mobilu. Jo. Tyjo. Tak. Není se, no. Tam ležíš louže, já jsem nevěděl, že tam už končí. Taká cesta. A blesky fakt jsou. Záleží kvůli mě. Jo, teď jsem. Ty jsi totiž hrozný pařák. Už to vůbec nebaví. Nebaví, no. Super boušku. No, to jsem sleděl. A je to blízká, my jsme jenom daleko. A jsou tam takový zádlečtíky. To bychom daleko. Ten hrbol jenom na cestu kouká. Co to? Ty jo, pravo, a my nechci do nějaký obytný zóny prostě, že? No tak co je tady to okolo? Jako jo, ale myslím jako přijít do města, že tady ještě jsou pole. Je to z 25 hodin. Ale počkej. A drpá. Já si musím zorientovat. No ale super, mám prostě takovou. To je prostě na konci tam ty dálnice, přesně na konci. Takže to je tady, to je. Já nemůžu pomoct, ale blízká se prostě tam. Blízká se zleva, jsou to záblesky, ale... A znáš třeba toužila, kroužila. Touhle kroužila, mila mi záda. Kryla mi záda. Soužila, kroužila, měla mě rád. Go. To je firma, nejsme by. Go. Ne, mám jen, chci být IT 30. Jukeš tam prosím, jestli je to 35.